muzikál Kiss je výjimečný v mnoha ohledech. V první řadě to byl první muzikál na světě, který nazýváme muzikálem superlativu, kde zkrátka jde o velkou lepou divadelní show, kde se na sebe vážou profesionálové z různých oborů. A ten muzikál je ještě jedinečný v jedné věci. Je to muzikál, který sice nemá úplně pevný děj, je to taková jako trošičku na hranici reví, skloubuje se do sebe více žánrů a je to tak geniálně vymyšlený a sestavený, že to působí jako harmonický celek a v podstatě to představení lidem vyráží dech. Pak musí ty lidi umět zpívat, tancovat a hrát, hrát ve smyslu se stylizovat do těch koček, což není vůbec jednoduchý. A navíc to tancování je tam docela těžký, zpívání je těžký a vyžaduje to prostě všeobecní schopnosti, které by měl ten muzikálový protagonista mít. Mně se zdá, že muzikály od Webera jsou asi nejlepší. A Cats teda možná, že na první plánu, že Jesus Christ Superstar, že má větší hity nebo něco, ale Cats je fakt propracovanější podle mě. Já jsem si dal okolo sebe lidi, s kterýma jsem hrál, nebo je aspoň znám od nějakých kapel a za to si myslím, že tak trošku ručím. Jsou výborní. Já jsem se na to velice těšil, protože jsem vždycky snil o muzikálu Cats a že bych ho taky rád někdy líčil. Byla to práce dosti náročná, protože každá ta kočička má svůj charakter, že jo? Takže my jsme to museli s paní výtvarníci dát dohromady a i ten charakter se musí projevit v tom líčení. Jo? Jsou tam nezbedné kočky, je tam zlobivá kočka, je tam zlá kočka, jsou tam kočičky roztomilí a těším se, že to bude krásné představení pro lidi, děti a pro celou společnost, že to je takové jakoby oddychové představení a budu rád, když se to bude líbit, aby ta naše práce byla trošku ohodnocená. Já jsem dlouho hledal klíč k tomu, jak uchopit Cats jako takové, jak uchopit toho Eliota a převést ho do češtiny, kde v podstatě pokud jim tak nikdo nepřekládal Eliota v češtině, nebo minimálně kočky už vůbec ne. A dlouho jsem jako neznal jsem ten klíč a pak jsem ho pochopil a takovým tím vodítkem k tomu poznání pro mě byl muzikál v podstatě starší, asi ze Sněhurka a Sedm trpaslíků. Já jsem si uvědomil, že kdyby ty trpaslíci neměli ta česká jména, Kýchal, Rýpar, Šmudla, nebo jak se jmenují, a jmenovali se anglicky, že by zkrátka tady u nás nezdomácněli. A tím pádem jsem řekl, ježišmarja, ten klíč muzikálu Cats spočívá v tom, že ty kočky se musí jmenovat česky. Čuda, co zříš, zbíš je jistí. Jediné jméno, které jsem nepočeštil, a sice absolutně jednoduchého důvodu, mě nic lepšího, než byl originálně nepadlo, to byla Grizabela. Když si řekne Grizabela, ono to vlastně není anglické jméno, je tam to Griza, to je takové to něco šedivého, vošklivého, odpudivého, a pak je tam to krásné italské Bela, to má takový to hezký a to vošklivý dohromady. A já jsem si dovolil tento luxus, že zkrátka jsme nechali Grizabelou a myslím si, že bude žít svým vlastním životem na jevišti. Je to známá věc, velmi těžká herecky, protože ona musí mít v sobě obrovský smutek, prázdno a vlastně se loučí se životem. A v ten moment musí odspívat fakt velmi těžkou písničku, jak rozsahově, tak velmi hlubokou tím textem, protože Míša Prostějovský by si dal záležet a přebásnil text tak nádherně, že člověk mu to nechce pokazit.
Samozřejmě člověk to viděl, že ten originál jako ví, jak je udělaný, je to určitá, jako nevím, jestli modla nebo... Je to dobře udělané představení, před 20 lety to je skvěle udělané představení, proto tak dlouho se asi hrálo taky. Takže zodpovědnost a určitý obavy, jestli na to máme, jak se nám to povede nebo nepovede, tak určitě bylo. Zpočátku, pak už na ně nebyl čas moc, už mi řečeno, pak už to prostě frčelo. My obě dvě s Dankou s tím spolupracujeme dlouho, takže docela ho známe. A Pavel je výborný, podle mě jeden z nejlepších. Takže je naprosto správný, že to dělal právě on, ty kočky.